Honza, neboj se. Byl jeden táta a máma a měli jediného syna Honzíčka. Ještě byl chlapec a už byl náramně silný. Jednou vyběhl za mámou do lesa, když sbírala chrastí. Chvilku se na ní dívá a potom povídá. Ale mámo, nezbírejte se s tím, počkejte. A chytil strom, vytrhl ho i s kořenem a odnesl domů. Táta přijde z pole, vidí na dvoře silnou borovici a ptá se. Kdo pak to přivezl? Ale to náš Honzík přinesl z lesa, podívej se, táto, ještě ho budeme dobře chovat a pak bude teprv silný. Udělali, jak máma řekla, a když bylo milému Honzíkovi 15 let, měl jít do světa. Máma mu ušila košile, napekla buchet a táta se ho ptá. Jaké pak si vybereš řemeslo? A Honzík na to. Já se, táto, půjdu učit bát. Na cestě se sešel s Krejčím. Chytil se ho, šli spolu, ale Krejčí to hnal jak splašený. Honzík za ním sotva klopítal. To nesmíš tak běžet, volal. Já nejsem chůzi zvyklý. Co jsi za řemeslníka? Ptá se Krejčí. Co bych byl, řekl Honza. Já se jdu učit bát. Přišli pod jeden strom, už bylo poledne. Honza si tam lehl, rozbalil uzal s buchtami a s Krejčím se o něj rozdělili. Najedli se a potom usnuli. Zastihl je večer, daleko už nemohli, přišli za vesnici ke hřbitovu a tam byla dřevěná zvonice. Řekli si, co kde máme hledat, zůstaneme tu na nocleh. Vlezli tam oba a Honza hned spal. Když odbyla 11. hodina, najednou z hrobu vstal umrlec, svlékl si tam košili a pryč. Krejčí budí Honzu. Podívej se, neboštík tam nechal košili. A to je dobré, řekl Honza. Já si to s ním vyměním. Mně máma dala košile tlusté a tenhle má tenkou, to se mi hodí. Košili neboštíkovu si vzal, svou tam nechal, ale před půlnocí umrlec se vrátil a volá. Honzo, dej mi mou košili. I však tam máš mou, povídá Honza. Je ti dost dobrá. Ale tomu se Honzova košile nelíbila a milý neboštík se škrábe po zvonici nahoru. Když byl už hezky vysoko, Honza zatřásl trámy a umrlec spadl na zem jako žalud. Zatím uhodila 12. a tak již neměl moci. K ránu, když svítalo, Krejčí povídá. Pojď pryč, ať tu na nás někdo nenatrefí. Tak šli. Honza viděl umrlého u zvonice a pochoval ho v jeho hrobě. Ať máš pokoj. Přišli na kraj do města a Honza povídá. Půjdeme do hospody, zahřejeme se. Šel napřed jako pán a hned poroučí šenkýřovi. Pane hospodský, dejte nám něco pro zahřátí. Hospodský odběhl, Honza hledá Krejčího, vyšel ven za ním, ohlíží se, ale Krejčí ten tam. No, když tak, však já také někam dojdu bez tebe. Přišel k jednomu zámku a hlásí se u vrchního správce, aby ho tam nechal přes noc. Čolovíčku, povídá správce, my sami tu máme v noci, nejsme tady, straší. Ale Honza jinak nedal, že to zkusí. Dali mu jídlo, dříví, aby si mohl zatopit a odešli na noc pryč. Honza se svlékl, pořádně si zatopil, dal si postel ke kamnům a leží. Na věži odbylo 11 a najednou vrazí do pokoje chlap, nasáh vysoký a rakev má na zádech. Honza ji dobře neviděl a myslí si, kdo to sem leze s tou krosnou? A ten mu postavil rakev u nohou a jde pryč. Hlupák, pomyslí si Honza, postaví mi to sem a jde pryč. Počkej, podívám se, co to tam nese. Teprve vidí, že to je rakev
vylomil víko a v rakvi umrlec. Hned se posadil a povídá: Člověče dobrý, dej mi 2 políčky. No když tak prosíš, proč pak ne, řekl Honza a dal mu z každé strany 1. A neboštík povídá: To si mě je kapitálně oplatil. Dal jsem svému kočímu nevinně 2 políčky a už 30 let se takhle trápím. Neboštík hned vedl Honzu do sklepa, byly tam zakopané 3 kádě plné peněz. Vykopali je a neboštík povídá: 1 dej na fundanc, 1 rozdej chudým a 3. si nech za to, že jsi mne vysvobodil. Já žádné peníze nechci, povídá Honza. Všecko zase zakopal, pozamykal a když přišel nahoru, rakev byla pryč. Ráno, když vrchní přišel, Honza mu pověděl o pokladu, vrchní to dal všecko prohlédnout a nabídl Honzovi, ať tam zůstane s nimi. A Honza povídá: Bát jsem se nenaučil a už se asi ani nenaučím. Tak to zkusím s jiným řemeslem. A neumřel-li, je tam podnes.